Dověděli jsme se, že město Kralupy nad Vltavou zakoupilo obchodní dům Máj. Na podrobnosti jsme se přišli zeptat tajemníka městského úřadu, inženýra Jaroslava Kaňky. Pane Kaňka, z jakého důvodu tedy město zakoupilo tento objekt? No, důvodů je víc. Jedním z těch důvodů je v podstatě nízká cena, která už teď po asi deseti neúspěšných dražbách klesla naž z původních asi 60 milionů na 14. A ta cena momentálně už je tak nízká, že teda jednak se to městu prostě vyplatí, si zvětšit majetek tímto způsobem. A druhý důvod je, že za takto nízké ceny už by to mohl koupit v podstatě kdokoliv a udělat tam cokoliv. Jo. Mohlo by nastat teoreticky to, že tam někdo udělá nějaké sklady nebo něco podobného, že se tam zvýší doprava, nebo naopak to někdo může koupit ze spekulativních důvodů, že se s tím bude ručit nějaký úvěr, objekt bude chátrat v centru města a podobně. Čili tohle to jsou důvody. Další důvod samo sebou je, že bychom rádi posílili nějakým způsobem tu prodejní síť, že teda město by ten záměr asi takový, že ty ty, ty, prostory, které jsou v podstatě velice vhodné, protože je to skeleta, není to nějak, nejsou tam vnitřní stěny, že by se rozčlenily na malé obchody a ty obchody by se, by se, pronajaly prostě těm zájemcům z řad především místních, místních, podnikatelů. Jednalo by se o prodej především nepotravinářského zboží, protože ten objekt už tak byl stavěn a z hygienických důvodů by těžko šlo dělat třeba z toho nějaký prodejny prodejny potravin a podobně. Ještě jeden je tady důvod a sice to, že pod tím objektem je veliké parkoviště podzemní a to bychom rádi využili a sice tak, že by se tam udělal ještě jeden věc jako od kostela v místě, kde jsou dneska ty terasy a že by, to, že by se tam výjíždělo třeba z této strany výjíždělo směrem k zvláštní škole a že by se tam trošku upravilo to parkování a celkově zlepšila ta situace v tom centru. Myslíte si, že bude dostatečný zájem mezi podnikateli o pronájem prodejních ploch? Ano, myslím, osobně si to myslím a i co z tomu nasvědčuje, například to, že pokud my tady ve městě vyhlásíme pronájem nějakého nebytového prostoru, i třeba ne příliš vhodného jako kočárkárna nebo podobně, tak těch zájemců, zájemců je poměrně dost, čili myslím si, že, že ten zájem bude. Ono to má širší souvislosti, že město Kralupy bylo postiženo poměrně velkými demolicemi těch starých domů, že, čili je tam hodně sídlišť, ty nebytové prostory prostě chybí a řešit to je, je problém, že prostě těch, těch prostor je málo z toho rezultují poměrně vysoké ceny těch pronájmů, které se asi promítají i do cen, cen toho zboží, čili e, myslím si, že ten zájem bude, že, jo, my když vrhneme e, tak říkajíc na trh 2000 čtverečních metrů asi přibližně prodejní plochy, tak by se to mělo teda promítnout i do cen těch pronájmů a podobně. Že? Jo, a Králupy by snad časem mohly být jakýmsi obchodním centrem, jako kdysi bývaly, že tam mají svoji přirozenou spádovou oblast. Lidi tam jezdí nakupovat i z těch vesnic a ne tak jako dneska, kdy ta lidi z Kralup jezdí nakupovat do Slanýho, třeba i do Valvar a podobně, což je taková situace, situace trošičku, trošičku podivná. Takže abych to shrnul, myslím si, že zájem bude, ale v té souvislosti bych rád řekl asi to, že jakýkoliv žádosti o pronájem v téhle době jsou předčasný. Zatím se teprve je, je to stádium, že přebíráme objekt, dokumentace a tak dále a ten, až to město bude pronajívat, tak to prostě veřejně vyhlásí, aby byla nějaká rovná startovací čára pro všechny, a ne aby nějaký žádosti už tady byly teď, nějaký za půl roku nebo tak. No. A můžete nám v tuto chvíli říct, jaký bude časový postup realizace tohoto objektu? No, velice přibližně, prosím vás, žádný termín dosud vyřčen nebyl. Je to asi tak, že teď je jakýsi stádium příprav, kdy objekt přebíráme, zpracujeme projekt nějakého toho členění že a tak dále, těch stavebních nutných úprav. Pak musí proběhnout nějaká obchodní soutěž na tu realizaci vlastní, že pak proběhne ta stavba proběhne nějaké výběrové řízení na ty pronájmy a osobně bych třeba byl rád, kdyby, řekněme, na Vánoce se to otevřelo, ale to je spíš mé osobní přání a nejsem si jistý, jestli to takhle vyjde. Pane tajemníku, dnes se hodně hovoří o tom, že by města neměla podnikat. Jak to souvisí s vaší aktivitou? S aktivitou města. No, souvisí. Podívejte se, jednak se nejedná o podnikání v právním slova smyslu, že my prostě dáme do nějaký objekt a pronajmeme ho, což děláme v mnoha případech, a za podnikání se to nepovažuje. Ale řekněme asi takhle, každá doba má svoje hesla. Jo, tohle je jedno, řekněme, z hesel a je špatný, když ty hesla slouží jako nějaká podpůrná berlička při jakýmkoliv rozhodování. Já si myslím, že prostě každý případ se má posoudit s zdravým rozumem, a zde si myslím, že jde o promyšlené rozhodnutí, protože v podstatě tuto akci asi v současné době, jak se ukázalo, není schopen zrealizovat jiný subjekt než město. Ono to má širší souvislosti, že prostě řekněme úvěr, jo, ten soukromník těžko získá úvěr, když ho získá, tak se většinou jedná o úvěr krátkodobí, že, tak pak vyžaduje návratnost rychlou, nájmy jsou vysoký, firmy krachují a podobně. To město může toto považovat za jakousi podporu obchodu a smířit se s nějakou návratností 8 až 10 let, což asi tady přibližně tak nějak vychází a ty, ty nájmy, ty ceny za ten metr čtvereční nějak nehnat do nějakých astronomických výšek a prostě přidržet se svých vyhlášek a svých zvyklostí, za, zač teda ty obchodní plochy pronajímá, že, a prostě brát to jako jakousi podporu obchodu. Takže já si myslím, že to rozhodnutí je promyšlené. Osobně jsem velice rád, že městské zastupitelstvo tento záměr schválilo a jsem přesvědčený, že to bude ku prospěchu města.